おはようございます、指揮官。今日はのんびりと過ごしてはどうですか？勝ちにも負けにも動じることなかれ。これこそ我が獣王の矜持なり。思っていた通り、花火見物には絶好の場所ですね。あなたがそう思ってきたのでしょう。Končí vám jedna u takového speciálního videa, nebo název vám napovídá, ale předtím, než se k tomu úplně vrhneme, tomu videu nebo tomu názvu, proč se tak jmenuje, tak proč vlastně v pozadí Azure Lane, je to z důvodu, nebo zde probíhá novoroční event, nebo prostě nějaký event, který potřebuju, nebo který hraju. Jsou tam nové lodě, nový příběh, nové věci, prostě skiny a tak dále, takže to v pozadí bude chvilku jenom, nebo to video doufám, že nebude dlouhé, a něco je, než jenom nějaké obrázky. Podle názvu videa jste poznali, jedná se o poděkování za rok 2019, takže v tomto videu bych vám chtěl moc poděkovat za vaši podporu v roce 2019, kterou jste mi dávali. O vaše názory, rady, vaši pomoc, vaše nápady, co jste mi navrhovali, ať udělám, co udělám, tak si toho moc cením. Za rok 2019 vás přibylo z mého pohledu docela dost na to, co já dělám za videa a v jaké kvalitě. Opakuju se, ale prostě to musím takhle říct. To jsem se díval na děkovné video za rok 2018, tak jsem měl zhruba 170 odběratelů a za rok vás přibylo 40. Já vím, že někdo může říct, že to není moc, ale jak říkám, pro mě to je docela dost. Jak jsem říkal, podle toho, co já natáčím, jaké kvalitě, jak často a jak já se v těch videích jak těch videí komunikuju, mluvím, o čem mluvím, o informaci, tak je to docela za mě dost. A budu se snažit furt to nějak zlepšit a doufám, že mě pro rok 2020 nadále ti z vás, co mě sledujou, pořád podpoříte, dáte mi, pomůžete mi zlepšit kvalitu videí. Nějaké vaše návrhy a nápady určitě beru potaz a uvažuju o nich. Takže se nemusíte bát, takže možná by mohlo dojít a nějakým určitým změnám, o kterých a já uvažuju, ale furt se tomu nemůžu dokopat. Takže to je poděkování pak za tenhle rok. Jak říkám, v roce 2020 mám menší plány jak v osobním životě, co se týče YouTube přímo ne. Nejedná se ani o tomto videu o žádné nové informace, co na rok 2020 připravuju. To mám v plánu natočit zvlášť, takže během ledna začátkem co nejdřív to chci vydat a říct, co jsem dodržel v roce 2018 a co ne a co pro 2020 chystám. Takže ještě jednou děkuju vám všem, doufám, že jste si užili Vánoce, že jste dostali dárky, které jste si přáli nebo které jste chtěli. Užijte si Silvestra, dneska je 31.12. poslední den v roce 2018, takže si ho užijte. A já se na vás budu těšit v roce 2020 a budu se těšit i na nové lidi, neboť pokud během roku 2020 se zrovna teď díváte někdo, kdo jste přišel na můj kanál, tak vás vítám. A to je ode mě vše, ještě jednou moc krát vám děkuju, ani nemůžu mluvit a uvidíme se příště.